Dnes mě holka moc trápila, tak jsem jí řekla, že jak mě bude zlobit, tak umřu. Kluk hrozně plakal, ale holka se zeptala, jestli umřu, až se vrátí tatínek, nebo teď hned. Ona když neví, tak se zeptá. Z, A, B, C, D, E, F. Až se brala po snouží, že jo? Silný v ruce, tak jsem mi řekla, že se mu zakousne do ruky jako klíště. Klíště. Milý Luďku. Luďku. Prosím, připravte se na začátek. Připraví se Daniela, Lucinka, Romanka a Martin. Připravte se všichni na začátek. Já se na vás pokaždý koukám, jak hrajete tak... ráda. Oh. Milá Evičko. Milý Luďku.